číhá nechty. A nad se cítí spravedlivě rozhorčen, to jest nechází projít zapomenutý kroužek legendy od konečníků hlavy a obráceně. Enemy je delegátem většiny, delegátem průměrnosti, delegátem anonymity. Za ním je strašlivá síla nedělí a dobyčího moru. Za ním je strašná síla jarmarku po průtrži mračena šejdířů na mezině. Za ním je schnilý vycpaný netopír, jemu se musel chodit klanět. Šilhavých a hubených, těch, co jim nedaj polévku, těch, co bývali pidi. NN je jejich megafon, NN je jejich král. Krokem.